Ahoj, vítejte u dalšího videa Cigareta Fans. V tom dnešním budu mít další z doplňků pro elektronické cigarety nebo pro e-kouření. Je to takzvaný Cléromizer T Vic, abych byl přesný, Cléromizer T Vic. Takže zase si to půjdeme ukázat. Je to teda, jak jsem říkal, představovačka. Nebude to klasická recenze, takže si to půjdeme ukázat zblízka. Mrkneme se tak nějak, jak je to sestavený. A jaký tam jsou nějaký principy fungování, potom si to teda naplníme, zabafeme a vyškneme nad tím nějaký ortel, jak nás to na poprvé zaujalo. Tak jo, jdeme na to. Takže tady jsme u Cléromizer T Vic. A budeme se podívat dovnitř. Opět je náustek zakryt silikonem. Sundávám spodní část vizuálně, tedy nejde odšroubovat, jako jsme zvyklí už u novějších systémů, že je to celé rozebíratelné. A odšroubovat jde tedy takto na ústek. A pak samotná hlava se dá takto odšroubovat. Tělo je tedy ze skla. A zde na boku máme údaj poru, kde teda vidíme, že tady je nějaký 2,4 ohmu. 2,4 ohmu je tam. Pokud sundáme tu vrchní krytku, tak vidíme standardní. Je to teda hodně dlouhé, aby to došáhlo až do toho náustku. Ale máme standardní namotání. Je spodek. Takže napěchujeme to dovnitř. Což tedy nebude tak úplně snadné. Si musíme pomoct. Tak. Šroubujeme až na doraz. Tak, tak musíme srovnat ony. Onu chobotničku, ony knoty trochu porovnat. Tak nějak jsme to tam teda nacpali a naplníme likvidem. Uzavřeme. Se můžeme podívat, že vlastně tady na tom náusku je tady ještě těsnění toho závitu. Tak to máme připraveno. Takže tady jsme u Cléromizeru T-Vic, mám to teda osazeno na
gripu MacGyver a půjdeme si zakouřit. Tak, kouří to poměrně solidně. Chuťově je to taky poměrně zajímavý. Pokud jste se teďka koukali mě v nejbližší době na předchozí video, kde jsem třeba dělal test vyvinovavé jedenáctky, tak je to daleko chutnější teda i daleko kouřivější. Vemu ještě klasický Ultra Turbo. Na něm to taky v pohodě funguje. Sáhnu tady pro Evika. S tím to taktéž nemá problém, protože to má ale vysoký poměrně hluboký závit, tak například na provary se s tím nechytám, ale ještě můžu sáhnout tady po klasickém King Kongovi. Takže beru klasického King Konga, staříčka. A na tom to kouří taky. A je to celkem příjemný pokouření. Takže pokud ještě někdy, až se v tom budu třeba štourat v budoucnu, tak se pokusím to ještě otevřít, jestli to bude otevírat, jako kdysi dávno se páčily echáče a CE4 pluska, tak teoreticky ano, ale zase na druhou stranu věřím tomu, že spoustu lidí právě ta nemožnost to nějak otvírat a jednoduše se k tomu dostat možná bude z toho odrazovat. I když jednoduše se vlastně tam vyšroubuje ta hlava a pokud bude jednoduše přemotat, tak proč ne? Nevypadá to nějak zlé, nějak špatně. Chutná to, kouří to. Když to dám třeba zrovna na MacGyvera, tak na tom to poměrně tomu i sluší. Takže proč ne? Vypadá to hezky, kouří to, chutná to. Chuťově bych to přirovnal právě i k těm echáčům a CE4 pluskům poměrně. Ani takovýhle rychlý potažení za sebou tomu nedělá problém. Pohodě to stíhá uzásobovat tu spirálku, takže je to poměrně solidní zařízení. Tak jo, to by bylo k Kleromizéru Tevik všechno a u dalšího videa zase. Ahoj.